Ahoj kačeři, já vás vítám u druhého dílu o Mozigo. V prvním dílu jsme si ukázali, jak tvořit trasy. Dneska se k tomu začátku trošku vrátíme a ukážeme si, jak pracovat s listingama u keší a jak se na ně podívat. Doufám, že to vezmeme trošku rychlejš a nebude to video tak dlouhý, abych vás nezahltil. I když kdo ví. Tak, já se vrátím trošku k tomu prvnímu dílu. Ukazoval jsem tam jeden způsob tvoření trasy pomocí toho modrého bodu. Šoupal jsem to přes celou republiku ručně a ozval se mi owner a prozradil mi, jak to dělat, abych to šoupat nemusel, takže já to prozradím i teďko vám. Klikne se tady pravím na myši do mapy, půjdete tady na přesun značku a střed mapy na kurzor a hurá, tu modrou značku tady máme. Takže takhle jednoduše, kdybyste ji měli třeba někde v Německu, nemusíte to zmenšovat a přešoupávat ručo, ale zvládnete to takhle jednoduše. Tak my si to, co dneska si budeme ukazovat, ukážeme Zoisovy stráže na Ostrý, to je taková oblíbená šumovská trasa. Celá do kopce, mimochodem hůř se jde zpátky, protože trpí dost kolena, je to docela krpá zpátky dolů. A ukážeme si to na tom, že tu trasu mám rád a bude tady pěkně vidět to co vám chci ukázat. Tak, to byla jedna věc. Teď my si ještě zapneme zpátky tu turistickou mapu, jak jsme si ukazovali v prvním díle. Super, hurá, máme ji tady. Vidíte, že tady existuje nějaký množství turistických tras. Já si vytvořím tu jednoduchou. Trošku si zopákneme to, co jsme si ukazovali minule. Kliknu tady na tu jednu kešku, kterou už mám tady mimochodem odlovenou, protože je to ten smajlík. Dám rutu, dám pěšky, OK, profil trasy momentálně nechci. Tak, a mám tady trasu z Zoisovky na Ostrý. Paráda. Proč se mi tady ta trasa vykreslila, i přesto, že tady nemám žádné body, protože já ty cache mám už v té databázi stažený. To, že jsem je tady smazal, neznamená, že mi někam z té databáze zmizely, oni tam jsou. Tak to, aby vás to nemátlo, ale my si ty cache samozřejmě ještě stáhneme. Dáme tady, protože si budeme chtít ukázat to s tím listingem. Dáme si tady to stažení, já to nechám zaškrtnout všechno, budeme chtít ty multiny, je tam mozická multina po té cestě. Půjdu tady do těch nastavení moje nálezy, když dám ne, tak se mi to bude stahovat bez nich, když dám ano, tak by se mi stahly jenom ty moje nálezy, když dám tady tu prostřední, to zaškrtávátko, tak se mi stahnou jak moje nálezy, tak i ty všechny ostatní keše. Takže pozor, aby vás to nemátlo, abyste se, k čemu to tam je, tak právě z tohohle toho důvodu. Když dám yes, tak budou jenom moje nálezy, když tam ne, tak budou ty ostatní, když to dám mezi, tak to bude i s těmi mými nálezy. A ještě si zapamatujte tohle, stáhně pouze základní informace, vysvětlíme si to v zápětí. Takže tohle je zatím zaškrtnutý a já dám vyhledat. Vyskočí nám okno vyhledávání. Jo, super. Vidíte, že to není žádný problém. Tady fungují nějaký tlačítka, můžeme si to dát třeba srovnat. A já si kliknu tady třeba na jedli bělokorou. Vidíme, že tady ten polygon, z kterého se nám to stahlo. A teď si něco pojíme k listingům. Vy byste se na ty listingy u těch keší mohli dostat. Buď tak, že kliknete tady na nějakou tu cache a kliknete na ten název a ono vás to hodí tady otevřít v externí prohlížeči, ono vás to hodí do prohlížeče na geocaching.com, mě se to otevřelo na druhém monitoru, takže takhle jednoduše, nebo můžete kliknout do toho seznamu tady, a zase se vám to otevře v prohlížeči, mě teda zase na druhém monitoru, výborně, no, takže takhle, a nebo to je ta třetí varianta. Je tady primárně takhle listing, defaultně nastavený, a když na něj kliknete, tak se vám zobrazí takový základní nastavení. Jak se to jmenuje, kdo je owner, kdy byla schovaná, ty základní informace tam jsou. Nic moc toho to neříká, to je pravda. Já půjdu zpátky do té GS mapy, a to, proč je tam pouze tyhle ty základní informace, je právě to, že my jsme tady nechali zaškrtnutý to stáhni pouze základní informace. Můžete tohleto teďko vyškrtnout a dát to stáhnout a ono se vám toho stáhne víc.
nebo můžete jít na tuhletu Download Selected, tím museli byste si je nejdřív vybrat. To se dostávám tady k tomu, k těm tlačítkům, protože tyhle ty bez toho rámečku zeleného, to jsou už ty stažen s kompletním listingem a ty orámečkovaný se zatrhávají jenom ty, co jsou light, ty, co nejsou. Tak já v tuhletu chvíli zaškrtnu třeba jenom tyhle pár, dám si tady stahnout ty označený, vidíte, že to něco dělá. Nějaký error, nevím z jakého důvodu, super. A ty, co mají ten light listing, tak jsou tučně, a ty, co mají ten kompletní listing, tak jsou takhle světle, nejsou zvýrazněný. Takže já, když se do toho listingu podívám, tak už tady máte kompletní listing, včetně obrázků, máte tady nějaký asi 5 logů, 1, 2, 3, 4, 5, ano, máte tady popis a máte tady atributy. Takže to je ten kompletnější listing. A teď teda k tomuhle tomu, když byste chtěli označit ty jenom ty s tím plným listingem, tak značíte tohle, ono se vám označí těch pár, takhle zase označkujete, a když budete chtít označit jenom ty v té light verzi, v té osekané, kde je jenom vlastně tady ta horní tabulka, tak zaškrtnete tohle tlačítko a oni se vyberou jenom ty tuční. A vy tady dáte stahnout a oni se dotáhnou ty informace ty informace kompletní do toho listingu těch jednotlivých keší. Tak necháme to chvíli pracovat. Ten error znamená, že už jsem to v databázi měl. To, že totiž ty cache tady odsud smažete, neznamená, že vám zmizí z databáze z počítače. Vy je prostě jenom nevidíte tady na tom místě. No, takže já některý ty cache už jsem ty listingy měl stažený, proto to hází tamhle ten error. Tak necháme to takhle pěkně stahnout. Takže nějakou chvilku to trvá, má to nějaký mega, ale vůbec to nevadí, tak předpokládám, že dneska mají všichni počítače s velkýma diskama, takže by to neměl být vůbec žádný problém. Tady nám zůstaly zatržený voiceovka, bílá strž, Morena, klikneme na to schválně, podíváme se na to, tam byl ten error, ale je to kompletně, takže i ten error nějaký, tohleto je možná jenom upozornění pro tvůrce programu, že tady vzniká nějaký problém, ale jak je vidět, ten listing tam je kompletní. Nebo ten rozšířený, není to jenom ten základní. Takže fajn, odznačit je můžeme takhle. Já se překlínu zpátky do mapy, máme je tady stažený. To je paráda, máme tady trasu. Zopákli jsme si teda tyhle ty věci, jak vytvořit trasu z toho prvního dílu. Zároveň jsme si ukázali, jak se podívat na listing, jak si stáhnout ten kompletní listing, to znamená buď přes to tlačítko tady, že vyškrtneme a on se nám automaticky stáhnou kompletní informace, anebo pokud je máme jenom v té light verzi, tak ty cache tady označit a dotáhnout si ty kompletní informace tady přes to tlačítko. Tak výborně. Já si teď tu trasu uložím, ona se mi zase pojmenuje nějak a my se budeme moc podívat na druhou část toho videa. Jsme u druhé části našeho videa a tady si ukážeme, jak vyfiltrovat trasy, jak vyfiltrovat cache podél trasy. Může se vám stát, že vy tu trasu, který jste si udělali v prvním díle, nějakou máte a chcete si vyfiltrovat jenom cache, nebo vám někdo pošle nějakou trasu a vy si budete chtít vyfiltrovat ty cache. Zatím si to ukážeme na těch našich udělaných trasách, někdy do budoucna si ukážeme, jak to třeba udělat z trasy, kterou vám někdo poslal. Tak já jsem si tady vymazal tu trasu, kterou jsme si tady vytvořili v té první části, čistě jenom z důvodu, aby jsme to měli takhle krásně prázdný. To, jak jsem ji smazal, je, že jsem nezavídal program, klik jsem pravým tlačítkem tady na mapu, dal jsem odstranit trasy čáry a tím jsem si tu trasu dal pryč, tak aby mi tam nepřekážela. A my ji tam teďko budeme chtít vrátit, takže půjdeme tady nahoru do stahování, dáme nejdík ještě v blízkosti GPX trasy. Vyskočí takovýhle okno, který se dá krásně přesunout. Tohle je ta naše trasa, ta poslední.
to, proč jsou tady tyhle, protože v nějaký první díle jsme dělali nějaký trasy, tyhle dvě, pak jsou tam nějaký moje zkušební. A my si třeba do budoucna ukážeme, jak tam třeba dostat nějakou trasu, kterou vám právě pošle třeba kamarád a vy si budete chtít třeba vyfiltrovat ty keše. A následně potom v nějakých dalších dílech, jak s nimi pracovat, jak si to přenést do třeba do Garminu nebo do Locusu a podobně. Zatím děláme jenom v programu na počítači, ukazujeme si ty základní možnosti, tak, aby jsme se v tom trošku zorientovali. Tak tady jsme si dali vzdálenost podél trasy 500 metrů. Tady jsme si tradiční cache, já tam dám ještě tu multicache a můžete stahovat data buď z webu, z té mapy, nebo z databáze. Pokud tu databázi nemáte naplněnou, máte jenom tu GPX trasu, doporučuji dát jenom webmap. Protože když to nemáte kompletní, tak by se vám to kompletně nestáhlo. Takže pro mě, teda jako si myslím za sebe, je to čistě můj subjektivní názor, je vždycky lepší stahovat to z té webmapy. Tak, navolili jsme si tady tu trasu, dáme si ji na mapu GS, aby jsme ji viděli, super. Zároveň tady vidíme těch 500 metrů, tady tou zelenou ohraničenou. A teď trošku odbočím, protože mně se zdálo, že tady v té mapě je to oranžový, když jsem to zkoušel, ale ona je oranžová jenom tam, kde je podklad žlutej. Tak je oranžová, takhle krásně svítivá a jinde je červená. Myslím si, že je to dost matoucí. Trošku bych chtěl apelovat na autora programu, protože červených turistických tras je v České republice jsou mraky. A mohlo by ta červená splývat, kterou si tady vytvoříme. Stejně tak třeba v Německu jsou všechny turistické trasy značeny červeně. Takže si myslím, že takováhle oranžová, která by v té mapě svítila, že to není ta turistická trasa, ale že je to ta naše GPX trasa, že by to vůbec nebylo na škodu. Proč to říkám? Turisti mi dají určitě za pravdu. Třeba zelená turistická značka a modrá turistická značka za nějakých světelných podmínek, když svítí sluníčko, jsou matoucí, protože na nějakou větší dálku 20-30 metrů ty značky. Modrá vypadá jako zelená, zelená se může být jako modrá. Takže když tam bude rozcestí a jedna bude modrá, jedna zelená, tak kdybyste se orientovali z větší dálky, tak můžete jít špatně. Tady to může, si myslím, taky svým způsobem mást, že kdo třeba hůř vidí, nebo kdo má nějakou oční vadu, mám třeba kolegu, který je do jistý míry barvoslepej, tak by mu tady ta červená mohla zpívat s turistickou a pak by si mohl myslet, že se mu ta trasa udělala dobře a ona vlastně povede úplně někudy jinudy. Tak to je jen takový, jako, takový můj poznatek, že by možná úplně jako nebylo na škodu jí udělat třeba jak čerchovaně, ale to je spíš poznámka k autorově programu, než by si jenom třeba dávejte v přírodě pozor na to, jestli nejdete po zelený místo po modrý a nebo naopak. Tak, to jsem odbočil, úplně někam, kam jsem nechtěl. A teď se vrátím zpátky k tomuhle tomu. Máme tady označený i těch 500 metrů. Vidíte tady krásně, kde to ty keše třeba případně bude vybírat, když dáte najít. Kdybyste ten rozptyl chtěli zvětšit, tak ho tady přepíšete na 1500. Dáte na mapu VS a ono se bohužel nic nestane. Ale já vím, jak z toho vybruslit. Jak jdete pravým do mapy, půjdete na to, co jsme si řekli, odstraní trasy a čáry. No to zmizí. Tohle zůstane samozřejmě navolen, protože to okno se nezavřelo. Vy si tady přepíšete to číslo vzdálenosti a dáte na mapu GS. Tak. A máte tady těch 1500 metrů takhle vidět. Takhle pěkně si můžete obsáhnout ty keše, který skutečně chcete. Víte, že budete chtít takhle odbočit jako hodně od té trasy. Tak si je tam takhle, tak si to takhle můžete jako doladit. No a dáte najít keše, no to bude chvilku počítat, a pak vám je tady takhle vyhodí podél té trasy. My si zase někdy v budoucnu ukážeme, jak s tím dál, jak to třeba exportovat, teď si opravdu ukazujeme nějaký ty začátky. Tak, super, jsem vám tady vykreslil ten polygon, z kterého to bralo. Já to dám zavřít. Máme tady nějaký cache. Tady vidíme, že
Tak, ještě jedna věc. Může se stát, že se vám tady ukážou místo keší tyhle ty skvělý červený značky. Ono to není úplně blbě, protože na to kliknete a vidíte tu cache a tady to máte vlastně všechno kompletně. Kliknete na listing, máte tady listing. To, že tady máme ten kompletní listing, je proto, že my už jsme si to stahli v té první části do té databáze. Kdybyste tady ten kompletní listing neměli, tak to dotáhnete podle toho návodu z té první části. Jo? Tak. A teď jsem úplně zapomněl, co jsem vlastně chtěl říct. Jo. Jo, ty červené tečky. Tak ty červené tečky nevypadají úplně dobře, kdybyste to chtěli dál jako projíždět. A ty ikonky těch keší tam vrátí tady přes ten skript, přes to nastavení. Tady to levý očičko, máte to rozsvítit a oni se vám tam ty keše takhle pěkně vrátí zpátky. Takže se můžete podívat. Můžete se případně podívat, který to jsou a dá se na ně už zase zpátky kliknout a můžete si rozkliknout ten listing, který samozřejmě můžete rozjet i přes tohleto. Tak já doufám, že jsem to říkal dostatečně srozumitelně. Kdyby ne, pište pod YouTube video. Tohle video pro vás tvořil Tomíček z nekomerčního blogu www.zašipkou.xyz. Takže kompletně bez reklam, mimochodem brzo vyjde zase pěkný článek. Já děkuju autorovi tohletoho programu, čím dál tím více mi to začíná líbit. Hlavně se mi strašně líbí, že začal dělat i další videa, které jsou od něj komentované, což je super. Líbí se mi to, když to komentuje. Možná, no, to je jedno. Prostě se mi to líbí, je to fajn, je to dobře, že to komentuje. Možná tenhle seriál za chvíli skončí, protože ty jeho komentované videa s odborným výkladem jsou samozřejmě lepší, takže já budu samozřejmě rád, když to komentuje, jsem za to vděčný. A jinak se s váma těším, že se třeba potkáme u nějakých keší. Přemýšlím, co ještě tak bychom si mohli říct. Pro tuhle tu chvíli asi je to všechno. Mně ještě něco napadlo, tak já to tam doplním. Jinak ten kačer, co se tady jako objevuje občas, tak to je naše nový logo našeho blogu, tak doufám, že se taky líbí, možná ho budete vídat častěji někde. Děkuju vám, přeju vám šťastný odlov, lovu zdar a budu se těšit třeba u nějakého dalšího dílu, buď už u MoziGo, nebo pro geocachingový začátečníky, jejich videa taky jsou na našem blogu a myslím, teď jsem zrovna dostal hezký e-mail od teď nevím, jestli slečnou paní, abych neurazil, ale hrozně mi to potěšilo, že jí to pomáhá třeba s nastavením profilu a tak, že je zkoukla téměř všechny během víkendu ty pro ty geocachingový začátečníky, to je super. Já jsem za to hrozně rád, že na to koukáte, je to taková odměna. Tak jo, mějte se hezky a přeju všem šťastný odlov. Ahoj, Tomíček.